Tak dobrý den. My vás tady srdečně vítáme na předposledních Q&A Questions and Answers, tentokrát s českými autory, které vám představí následně Kristýna Hubičková. Já jsem ředitelka A Film Teens Festu, vítám vás tady srdečně a ráda bych ještě vás pozvala teď k našemu festivalu v posledním třetím týdnu a festival definitivně končí příští neděli 5. prosince a musím říct, že máme opravdu moc hezký filmy, tak vás ještě všechny zvu, kdo tento přímý stream nebo jeho záznam budete sledovat, abyste se podívali na co nejvíc našich zdařilých nebo ne našich, ale filmů, které promítáme na našem festivalu. Přeju vám krásné zážitky tady s našima skvělejma talentovanýma autorama a já se odpojuju na shledanou. Předávám slovo Kristýně Hubičkové a Anežce Šubrtové, dvěma moderátorkám. Tak. Dobrý den, ahoj. Já doufám, že v pohodě, že se budeme všichni tykat. Můžu vám tykat? Když tak jsme všichni tak nějak docela mladý, tak si nebudeme vykat. To tak všechno dělá těším. Tak já vás vítám. Díky moc, že jste přišli, že jste se připojili. Vítám vás do domova. Snad si užíváte pěknou adventní neděli. Já jsem zjistila teda až teď, že je první adventní neděle. Takže snad už jste víc ready než já. A asi bych teda všechny postupně přivítala, zjistila, jestli vás tady mám. Takže já pojedu podle toho, jak to máme na agendě. Takže Patrik Polák, viděla jsem. Ahoj Patriku, pak Frederik Hrabálek, čau čau. Vojtěch Kapounek, taky vidím, ahoj. A Josef Antonín Abrahamovi, vidím vás. Dobrý den. Super, čau, můžete mi taky tykat, jo. A potom tady máme Kačku ze Zušky Bruntálu, ta taky je s námi snad, vidím jí, respektive nevidím, ale vidím její jméno. A potom Matěj František Preissler, taky bezvadný. Tak super. Tak já asi rovnou začnu a potom dám slovo Anežce, je to v pohodě. Super. Tak jo, takže první na agendě je Patrik. Tak Patriku, já mám na tebe první zcela obligátní otázku. A sice po zhlédnutí tvýho filmu Izolace se musím zeptat, jak ses vůbec dostal k filmařině. A jestli můžeš ten projekt představit, protože mi přišel fakt super profi. A takže by mě zajímalo, jestli to bylo tvoje první dílo, nebo jestli už jsi se musel prohrabat nějakýma horšíma věcma a tohle je tvůj jako masterpiece. Ty jo, slyšíme tě, ještě mikrofon. Haló, jsem slyšet? Tak já už se filmařině vlastně věnuju asi od 10 let. Kdy jsem vlastně tak nějak se k tomu dostal a pak jsem začal studovat střední školu, kde přímo bylo zaměření na film v Brně. A takže těch filmů, už než vlastně vznikla Izolace, bylo spoustu, tohle byl můj maturitní film. A no, a tak nějak je to moje jako finální, tak nějak zatím zakončení toho, co jsem se vlastně za ty roky naučil. A vlastně byl to taky můj největší projekt, nejvíc lidí, vybírali jsme je na to peníze vlastně veřejně, takže to bylo složitější než vlastně všechny ty projekty předtím. Super, a scénář jsi psal taky sám, nebo jsi to adaptoval od někoho? Ne, jakoby scénář jsem si psal sám, ale jelikož to byl můj maturitní projekt, tak jsem to hodně konzultoval s panem učitelem tehda, a takže je to jakoby... Je to moje dílo, ale myslím si, že bez něho by to prostě vůbec se nedotáhlo tak, jak se to snad dotáhlo. A jak vypadá taky odevzdání filmu k maturitě? Musel si k tomu ještě dodávat něco dalšího, jako třeba záměr, něco dalšího než ten scénář? Vlastně psal jsem 60 stránkovou dokumentaci maturitního projektu, takže to bylo asi, bylo to hodně. Musel jsem vlastně hodně přemýšlet o tom filmu před tím filmem a po něm ho rozebrat, zhodnotit. Takže
to obsahuje spoustu textu a spoustu psání. Mm-hmm. Já jsem se chtěla zeptat vlastně, mě jako hrozně zaujal ten konec, jo? Protože bez toho konce bych si asi řekla, že to je jako jakýkoliv další film, který je hrozně pěkný, ale ten konec mě úplně dostal. Takže mě zajímalo, jestli už si s tím jako šel do toho, že to bude mít takový jako konec, kde se to všechno tak trošku jako obrátí, nebo to tak, jaký byl vlastně ten tvůrčí proces, když si psal ten scénář? Můj první vlastně úplně záměr byl, že chci prostě nějaký videodeník někoho, kdo je někde uzavřený. Hodně tomu jako i napomáhala ta doba, prostě, v který se to psalo. A pak vlastně díky mé kamarádce, skvělé režisérce, jsme to nějak jako řešili a ona vlastně něco podobného, jak to nakonec skončilo, řekla. A jsem řekl, to je úplně super. Takže vlastně, samozřejmě to i její zásluha, že to vlastně má takovýhle nečekaný zvrat, který myslím, že tomu hrozně jako na konci právě pomohl, že to není takový ten tuctovej, hezký, v uvozovkách, hezký film, ale že tam je vlastně něco přidaného navíc a vlastně takhle nějak to vzniklo. No. Pro všechny, kdo náhodou neviděli Patriku v Superfilm Izolace, tak zvrat je takovej, že vlastně člověk, který je někde zavřený, píše si deníkový záznamy, vlastně přemýšlí nad tím, co se stalo ve chvíli, kdy ty deníkový záznamy ztratí, tak potom na konci zjistíme, že je jenom předmětem nějakého jako pozorování v takový zvrácený reality TV. A vlastně cítím tam tu kritiku toho konzumu, toho, na jaký vlastně jako kraviny se občas díváme, ale jak se takový věci pořád točí, protože se pořád díváme. Chtěl jsi tohleto tím možná říct? Přesně tak, my jsme právě přemýšleli, jakoby, kam se ta touha jakoby, po té sledovanosti jako může až jako dostat, kdy vlastně lidi už budou tak jakoby vlastně otupělí, že je to bude jenom zajímat, když půjde o nějaký reálný jako život. A vlastně ani to ne. Vlastně už ani ten život pro ně nemá jako tu váhu. Mm-hmm. A ještě jak dlouho takový film trvá natočit? Jako vlastně jak trval celý ten projekt? Ať už vemu teda, jak dlouho jsi to psal, potom samotná ta produkce a pak postprodukce? Tak první úplně začátky začaly někdy v září, kdy se začal psát scénář, začalo se to celý vymýšlet. Natáčení pak už jako čistě bylo docela krátký, něco asi 5-6 natáčecích dnů, ale vlastně ta předpříprava byla třeba půl roku, kdy vlastně se musel postavit ten vesmírný modul, ve kterým to je, na což jsme museli sehnat architekta, materiály, museli jsme o jednom víkendu to postavit, pak se to měsíc vlastně dekorovalo, ten interiér, světílka a všechno, aby to vypadalo prostě sci-fi. A takže vlastně jakoby celá ta práce vlastně trvala tak půl roku předtím, pak 5 dní natáčení a pak 3 měsíce dalšího střihu a efektů a všeho. No, takže skoro vlastně ten rok, no. To jo, super. A můžeš nám ještě prozradit, jestli teďkom pracuješ na něčem novém? Mám nějaký nápady, ale úplně teďka na to nemám prostor a docela mě to mrzí, že na to nemám prostor, takže se k tomu určitě chci se k tomu filmu nějak vrátit a snad se mi to podaří. Tak super, díky moc. Snad nebudeš mít až tak velký prostor, který tě donutil k napsání Izolace, ale přeju ti určitě hodně prostoru a dalších nápadů. Díky moc. Děkuji. Tak jo, čas kvapí, tak jdeme na dalšího v pořadí, Frederiku. Já bych ti chtěla poprosit, jestli bys nám taky řekl takový, jako jak ses dostal vlastně k filmařině, jaký je tvůj příběh za filmem? Můj příběh, tak mě zajímala jako filmařina už jako odmala, jo, vždycky, když jsem jako vlastně naši moji rodiče tak oni měli videopůjčovnu, takže já jsem vlastně mezi filmama byl jako odmala. No a tím pádem jsem si prostě jednoho dne řekl, že jako wow, ty emoce, co já mám z těch filmů, tak já chci tohle tvořit taky. Chci prostě, aby lidi se mohli dívat na nějakou jako moji tvorbu. No a to mě vlastně dostalo až na střední a potom i na vyšší odbornou školu, kde jsem se jako filmu věnoval. Kdy vlastně oba moje filmy, které jsou teď na Teen Film Festu, tak vznikly jeden na přelomu jako mýho studia, vlastně jako po odchodu ze střední během nástupu na vyšší odbornou. To je vlastně Broadcast
A Deadline je vlastně film, kterým jsem ukončoval své studium. A chtěla jsem se tě zeptat, jak bys jako označil ten žánr svých filmů a jak si vlastně představuješ toho jako ideálního diváka, nebo kdo je tvoje publikum, protože ty filmy jsou hodně jako stylizovaný, že? Je tam nevhodný pro epileptiky, asi i pro slabší povahy. Jak bys to jako, co byl ten hnací motor za tím jako takhle stylizovat ten film? Tak u vlastně, teďka se bavíme teda primárně o broadcastu, o obou dvou těch filmů, tak bych si troufal říct, že bych je zařadil jako mezi horory a tudíž jako lidi, kteří by to měli sledovat, jsou prostě fanoušci hororů, ale převážně já se snažím dělat filmy prostě pro lidi, kteří tak nějak jako se snaží vybočovat prostě z nějakých škatulek a snaží se být trošku jako něčím jiný, zvláštní, proto i moje filmy jsou prostě jiný než jako mainstreamová nějaká tvorba. Jo, proto i jsem se rozhodl pro tak jako drastickou stylizaci v podstatě. A u toho broadcastu jako takovýho, tak to vlastně byl takový impuls, že já jsem tou dobou hrozně se zajímal o různý found footage filmy, o mockumenty a zároveň vlastně mě hrozně fascinoval třeba deep web a věci, co se tam dějou. A nějakým způsobem jsem si prostě řekl, tyjo, já chci natočit film o tomhle a chci ho udělat prostě úplně po svém, úplně jak chci, aby byl prostě úplně jiný. Chci tam zakomponovat prvky prostě toho živého vysílání a takhle. A všechny různý obrazový glitche a tak, aby opravdu to jako bylo co nejvíc jako stylizovaný. Navíc já hodně tíhnu k estetice třeba 80-kových hororů a takhle, jo, takže takový ty VHS pruhy, jo, a různý jako šum a tak. Takže to vlastně bylo to, co mě i hnalo k tomu jako ten film stylizovat takhle. A jinak vlastně, jak zmínil teď kolega přede mnou, tak naše filmy vlastně mají asi podobnou myšlenku docela, protože vlastně broadcast je taky o tom, že prostě co ty lidi sledujou a na co jsou ochotní se dívat a že dokud budou ochotní se na to dívat, tak ta poptávka potom bude a nevymizí to. Akorát teda já se umlouvám, já jsem neměl možnost kolegů film vidět, takže pokusím se to napravit, zatím nevím. Ale u mě to teda jako šlo trošičku jako právě toho drastičtějšího formátu, kdy můj film se zabývá víc jako násilím a tou vlastně lidskou touhou jako to násilí vyhledávat a dívat se na něj. Jo, takže jako oba dva moje filmy jsou vlastně jako kritikou jakousi, což já se snažím ve svých jako všech filmech nějakým způsobem dělat. Jo, že jako kritizovat něco, co se mi nelíbí, což u broadcastu je tak nějak obecný. U toho Deadlineu tam je to spíš i jako moje osobní kritika, protože to je vyloženě film, který vznikl v Deadlineu, že už jsem jako musel odevzdat jako finální práci právě k mému studiu a absolutně jsem jako nevěděl, co dělat a tenhle film vznikl v podstatě asi během 2 dnů. Kdy jako je fakt slepený úplně jako ze všeho možného, co mě zrovna v tu chvíli napadlo. Já jsem se chtěla zeptat, jestli to není jako nějaký dílko prokrastinace, protože přesně tak to na mě jako působilo, že jsi tam jako vybíval ten svůj pocit. Jo, a vlastně v tom Deadlineu, tak to je vlastně věc, kterou se mi tam nakonec podařilo dostat. Já jsem nechtěl točit film jakoby jenom čistě o vlastně těch pocitech, který má člověk, když se jako blíží ten deadline a když vlastně přicházejí ty takový ten fakt crunch jako před tím deadlinem, kdy člověk jako neví, co má dělat, ale chtěl jsem takoby trošičku víc tam zakomponovat i nějakou jako hlubší myšlenku, když se tak řeknu jako blbě. Ale celý ten film vlastně, on má ze začátku hrozně pomalý tempo, jo, třeba do nějaký ty poslední minuty, kdy vlastně v té poslední minutě najednou to tempo naběhne a jako hrozně se to rozjede. A vlastně to je třeba důvod, proč jako podkres vlastně spolu s hudbou je tam vlastně ten srdeční tep, to EKG, protože ten film je i o životě, jo, že vlastně dokud jsme mladí, tak máme pocit, že jako máme hrozně moc času a můžeme jako na všechny jít pomalu a najednou zjišťujeme, že ten čas se krátí a jako jde to k nějakému deadlineu, kdy všechno prostě plyne najednou rychleji.
až vlastně do toho konce. Což je i vlastně to, o čem jsou deadliny, jo, furt je to, jo, mám za měsíc čas, dobrý, to je prostě hromada času a najednou poslední 4 dny, poslední 3, pár hodin a jako šílenství. S tím myslím, že se dokáže stotožnit úplně každý. Takže to si tím chtěl taky jako komunikovat. Byla to jako taková forma jako sebehygieny, ale zároveň prostě v tom vidíš i tuhletu message. Snažil jsem se jí tam dostat, takže doufám, že nejsem jediný, kdo tam tu message vidí. Nejsi, já jsem se zeptala možná špatně. Ale ještě jsem se chtěla zeptat, říkal jsi, že jsi jako inspirovaný estetikou 80. a VHS-kama. Máš nějaký konkrétní třeba jako idola, co se týče jako filmařiny, jestli se to tak dá říct? Tohle je hrozně těžká otázka, na kterou já se vlastně nerad odpovídám, kdykoliv se mě někdo zeptá, protože já jsem takovej jako hrozně přeletavý. Já mám vždycky jako období, jo. Já mám období, kdy se prostě zblázním do třeba filmů nebo her nebo takhle. A vždycky je to prostě na nějaký žánr, na nějakýho jako tvůrce a tak. Ale u posledních teda pár let jsem se docela ustálil jako na nějakých dílech, jako který beru jako za svoji hlavní inspiraci a pro mě teda třeba je to jako tvorba Davida Lynche, kterýho jsem si absolutně zamiloval po Twin Peaks, protože to je prostě přesně jako jo, i to, jak je to natočený, že je to ještě na film, jo, je to prostě 4:3 ještě a celý ta atmosféra toho a tak. Takže já se snažím hodně jako experimentovat stejně třeba jako on, akorát využívám pro to svoje jiný vlastní jako prostředky, což je jako si myslím vidět i u toho broadcastu, který jako lidi mi nevěří, že je natočený za jeden večer. Mm-hmm. To je vlastně film, který vznikl teda v podstatě za jeden večer a jedno ráno, což stejně bylo zapříčiněný jenom tím, že jsme začínali točit jenom asi v 9 večer. Ale byl to projekt, který vznikl poněkud rychle. No. Ještě rychlejší jak Deadline, kterýho jsem myslel, že to je jako rychle vznikající film. A tím, že máš ty filmy tak jako hodně vizuální a je vlastně do jistý míry upozaděný ten narrativ, ale ten vizuál je prostě jako ta dominanta, tak jak je ten tvůj kreativní proces? Jako načrtneš si nějak nejdřív jako plotline a pak jako přemýšlíš o tom nejdřív dějově a pak až vizuálně nebo naopak? Záleží jakoby na filmu, co dělám, protože třeba během mýho studia na škole tak vznikly vlastně filmy, které byly jako komornější, jeli víc podle toho, jak se jako filmy točej. Jo, i ta záběrová skladba byla jako jiná, ale zrovna u filmu, jako je broadcast a takhle, tak broadcast jako takovej, tak je v podstatě rozšířením projektu, který jsem si vedl už předtím, kdy v podstatě já jsem se jednoho dne rozhodl, že se hrozně nudím a potřebuju něco vytvořit. A vznikl vlastně formát broadcastu, kdy jsem vzal kameru, natočil jsem, co šlo a pak už jsem si s tím jenom hrál, rozbíjel jsem ten obraz, hrál jsem si s efektama a tak. Kdy první byl prostě totální jako náhodnej a byl to jenom myšmaž záběrů, který měli něco reprezentovat. Ale potom od těch dalších vzniklo jich celkem asi 6 zatím. Tak ty další už jsem se snažil nějak stylizovat, že třeba jsem si řekl, chci tam zobrazit tuhle myšlenku, tak si k tomu napíšu i scénář, napíšu si, jaký chci záběry a tak. A každý vznikal trošičku jinak. Byly to takové moje jako spíš osobní výzvy, jakože zvládnu dělat broadcast v jednom pokoji, zvládnu dělat broadcast bez scénáře, se scénářem, za jeden večer, delší. No a tenhle 10-minutový tak vlastně byl jako takovým rozšířením, kdy jsem si řekl, líbí se mi ten formát, líbí se mi ta postava toho hlavního maskovaného vlastně toho vypravěče, který provází tím filmem a který se objevuje i v těch jako kraťasech. A řekl jsem si, jo, chci tomu dát hlubší myšlenku, chci s toho udělat něco delšího. Napsal jsem scénář, ale ten vizuál v podstatě jsem v hlavě neměl. A taky vznikalo to s tím, že akorát jsem si napsal nějaký jako scény, jak mají probíhat a celý záběrování i efekty a tak vznikaly až vlastně při natáčení a potom při postprodukci. Jasně. Hádám, že ta střihová skladba je tam pro tebe hraje velkou roli.
Ano, proto vlastně střih tohohle filmu, byť vlastně obyčejně moje filmy tak dělám vlastně společně s mým kameramanem, který mi pomáhal právě i na broadcastu, tak zrovna střih tady dle toho filmu jsem si nechal celý na sobě. Akorát vlastně po dotočení přišlo takový období, kdy najednou jsem vůbec nevěděl, co s tím filmem dělat. Měl jsem záběry, měl jsem ho rozstříhaný a vůbec jsem jako nemohl přijít na to, jak ho dodělat. A tohle období trvalo asi půl roku, než vlastně měl být broadcast někde jako prvně promítaný, kdy jako o to projevili zájem. A bylo mi řečeno, OK, do tehdy to musí být dodělaný a jako přichází zajímavá paralela s tím deadlinem, že mám filmu deadlineu a předchozí film vznikal do docela drsnýho deadlineu. Takže potom vlastně jsem k tomu jako intenzivně sedl a asi za týden byl ten film prostě jako dostříhaný. Kdy fakt jako najednou jsem jako, i se to pročistilo, je to trošku jiný, než to původně ve scénáři bylo. Je to i lehce osekaný, než to mělo být, ale byly to věci, které jsem potom půl roce viděl, že jako by tomu filmu jenom pomohly, když tam třeba nebudou nebo budou pozměněny. Super. Tak to jsem ráda, že jsi narazil na ten deadline a všichni asi potvrdíme, že jedině pod deadlinem vznikají fakt super věci, protože se donutíme udělat, protože jinak máme na všechno čas. Já ti moc děkuju, Frederiku. Taky děkuju. Tak já teďkom předám slovo Anešce, která se ujme dalších našich hostů. Tak já bych asi přešla k filmu Dřevěná mísa a zajímalo by mě, jestli byl film inspirován pouze Nerudovou básní Dědova mísa nebo vycházel z nějakého osobního zážitku nebo ze zážitku z bližšího okolí. Tak já zdravím vás. Film Dřevěnou mísou inspirovan byl, ale řekl bych, že i nějaké osobní věci tam také asi byly. Proč jste se rozhodli natočit zrovna tohle téma? Tohle téma? Asi bych řekl, že obecně mám kladný vztah ke starším osobám a chtěl jsem na tohle upozornit asi a tím, že vlastně film skončí tak jako smutněji, tak právě tím jsem chtěl všechny ostatní, kteří se na můj film podívají, tak aby si uvědomili, že v životě jsou ty vztahy s těma našima staršíma prostě dosti důležité a ne vždy víme, nebo skoro vlastně nikdy nevíme, kdy ten život vlastně skončí. Přišlo mi, že ve filmu všichni herci moc hezky hráli. Jsou to amatérští herci nebo mají s herectvím již zkušenosti? Já bych řekl, že většina těch herců už jsou zkušení, jakože třeba Miloslav Maršálek anebo Milda Vynálková. Ale pak malý Tomášek ještě s paní, starší paní, která tam přes plot, tak vlastně to jsou úplně zcela jako neherci. Ale myslím si, že jak se do toho hrali, takže moc to krásně hráli. A myslím si, že by měli dál pokračovat v tomhle oboru.
Proč jste se rozhodl zrovna pro tento smutný závěr na místo happy endu, že jim všechno konečně došlo a dědu si vezmou nakonec zpátky? Je to kvůli pocitu doznívání z toho, aby si lidi uvědomili, že mají jednat včas a nechovat se sobecky? Že když se sobě nebudou chovat hezky, může se stát situace, že to nepůjde napravit, nebo proč? Jo, já jsem měl úplně v první, vlastně v první verzi scénáře udělaný jako šťastný konec, že se spolu, že jako spolu budou pak v tom domově důchodců, že se spolu jako přijdou k sobě. Jenže jsem si pak říkal, že když ten člověk to dokouká a vlastně se jako dívá na film, který má šťastný konec, je to všechno v pohodě, všechno bylo všechno v sajku, tak tam neprojde uvědomění, že měl bych s tím možná něco udělat, anebo aspoň přemýšlet o tom. Tudíž, jak jste řekla, tak vlastně chtěl jsem, aby si ten divák to uvědomil, aby o tom přemýšlel. Co bylo pro vás na vytváření filmu nejtěžší? Nejtěžší bych řekl asi zhánění těch herců a všeho. A asi to, že jsem měl jako malý tým, který řešil scénář pro rušní věci a tak. Většinou jsem to dělal všechno sám, ale samozřejmě mi v tom ještě pomáhal můj kamarád. Ale asi to, že jsem na ten film byl skoro celý sám. A ještě poslední otázka. Co byste poradil svým vrstevníkům, kteří by chtěli s filmem začít? Asi bych jim poradil to, aby začali prostě to začít každou chvilku, kdy prostě jako kdy můžou, a podle mě, když člověk něco chce, když chce něčeho dosáhnout, tak to prostě jde. Podle mě ta snaha a to, že ten člověk chce, tak to je vlastně odpověď. Tak já moc děkuju a přesunula bych se k dalšímu filmu Přežívání v Čivočině podle Jiřina Křováka. Líbí se mi vaše originální zahájení filmu Columbus, Klapka a WTF. Vím, že značku WTF máte to vymakané, že ji máte na vašich rekvizitách, na make-upu. Jak vás to napadlo? No, logo WTF, neboli What the Films, nás napadlo, když jsme natočili s mými spolužáky film a nevěděli jsme vlastně, chtěli jsme tam dát takové to typické logo nějaké filmové společnosti a chtěli jsme, ať to vypadá tak jako monumentálně z legrace, jsme chtěli, aby to takto vypadalo. A měli jsme několik názvů a nakonec jsme vybrali tento, protože pod zkratkou WTF se skrývá víc zkratek než jenom What the Films, tak proto jsme vybrali tento název. Ve filmu jsou vtipné repliky typu draslíku, kyslíku. Skutečně se vám to stalo při natáčení nebo byly předem připravené? Tak hodně vtipů bylo předem připravených, ale zároveň možná asi i většina se potom dělá potom na place, když nás to třeba napadlo při natáčení. Když píšete scénář, už vás u toho napadají kostýmy, rekvizity, které ve filmu použijete, nebo se nad tím zamýšlíte a doplňujete až potom?
Tak většinou kostýmy řešíme před natáčením. Většinou všechny tyto věci se řeší tak jako před natáčením, ale ano, stává se u nás velmi často, že také zjistíme, že další den, kdy budeme točit, nemáme kostým pro tuto osobu, takže něco tak rychle spatláme den před natáčením, takže většinou... No. A ještě jenom, jak jsme vlastně malí, tak nemůžeme si napsat scénář a potom se na to sehnat kostýmy, takže většinou třeba spíš máme námět a když na to se víme, že na to můžeme sehnat ty kostýmy, tak potom třeba píšeme scénář, ale nemůžeme dělat kostýmy úplně podle scénáře, k tomu se úplně dostat nemůžeme. Která scéna se točila nejvíckrát nebo co bylo pro vás ve filmu nejtěžší? Tak u filmu Přežívání výločině podle Jima Křováka scéna, která se nejvíckrát točila, tak to byla asi scéna s nožem. Jak tam jdu vedle křoví vlastně a dojdu tam do té chatky Křováka a zabudnu tam ten muž do toho pultu, tak to se točilo hodněkrát. Nevím, jestli úplně nejvíckrát, ale myslím, že asi jo. A nejobtížnější bylo asi, že mě Pepa musel dokopávat k tomu, aby jsem s ním šel natáčet a hrát. No, správně. Děkuji, že jste zmínil. Jak se schání klukům ve vašem věku k natáčení bagra? Tak musíte mít dobrého kamaráda, který zrovna staví chalupu a musí vás pozvat na tu chalupu. Takže my se s takovým kamarádem známe a ten nás na chalupu pozval a díky tomu, že tam byl bagr, tak jsme ho tam zakomponovali vlastně do toho děje. Upravili jsme tu scénu, aby jsem to dal využít. No. Film je točený v moc hezký krajině, kde to je? Tak krajina je převážně v okolí Českého středohoří, kdy tam jsou vlastně ty záběry s těmi kopci a pak u nás na zahradě. No, vlastně tam, kde jsme zhruba o prázdninách do týdne, něco u nás na chalupě, něco u nás doma, něco někde v lese, potom něco i na Slovensku jsme točili. Ano, jo, to vlastně. Slovenský ráj. No, a tam jenom kus vlastně toho začátku a no, nebo nic. A pak je to naše zahrady. No. Proč zrovna na konci na něj spadne klavír? Tak my už jsme měli vlastně jeden konec, ale ten úplně nedopadl dobře, tak jsme si řekli, že tohle může být takový jednoduchý zakončení, co se v různých gezích... Známe to z různých... animáků, Tom a Jerry, nebo něco takového. Tak je to takové zakončení, které je rázné doslova. A překvapí toho diváka dost, což se nám asi hodilo docela. No to překvapilo, ale jaký měl být ten původní konec? No, že vlastně Křováka odvezou do blázince. To neměl právě spoilerovat, ale... No, nebyl, byl slabý, blbě jsme to natočili. Vyrobili a asi i napsali. Právě točíte, máte nějaké plány filmové do budoucna? Určitě jo, a už máme dokonce několik filmů, asi moc na to, dokdy to chceme vlastně všechno stihnout, no. Máme toho moc. Teď pracujeme na válečném filmu. Druhoválečném filmu, který bude chaos. No, uvidíme, jak to dopadne. Zatím to střiháme a někdy máme dobrý pocit z toho a někdy hodně zjistíme, že nám najednou záběr chybí a tak dále, no. Ale druhoválečný film Pokus druhý už byl první pokus, akorát jsme ho to točili ve třech lidech, takže to úplně nedopadlo. Chtěl bys být Tondo herec nebo střiháč a ty Josefe režisér? Tak asi něco z toho určitě. Uvidím, jak se to ještě vyvrbí, ale zatím se asi něco právě kolem filmu, kolem herectví, střihačství a tak. A já ohledně režisérství úplně nevím, jestli k tomu jsem tak schopný, abych opravdu byl režisér, spíš mě to jako baví, ale ale kdybych mohl a kdybych k tomu měl nějaké zkušenosti, tak bych rád určitě.
Já si myslím, že schopný seš, ale ještě by mě zajímalo, jaký je pravý důvod, proč to maso z nohy se zmenšilo. Yeah. Tak to je důvod takovej, že... Objasní scénu. Jo, tam je vlastně, že ukazují, jak si udělat steak z vlastní nohy, aniž by vás to bolelo. A vlastně si mám uříznout prostě kus nohy. Potom vlastně rodiče nám koupili flákotu masa, kterou jsme tam měli využít. A tak jsme s tím natočili jeden záběr a potom nás zavolali na oběd, tak jsme odešli. Jenomže na zahradě byl taky pes, takže máme s tím aspoň jeden záběr, jenomže pes se najedl, takže zbytek jsme museli udělat s kusem oběda. S kusem oběda museli si odtrhnout od huby kus masa a přepsat scénu a vlastně nějak to zakomponovat do toho děje. A možná to tomu pomohlo, možná ne, to už ať divák řekne. A hlavně už to asi nikdo nedozví. Já jsem v jednom rozhovoru s vámi slyšela, že byly ještě 3 kapitoly navíc. O čem byly? Tři kapitoly navíc. No, teď to už si nepamatuju, v jakém rozhovoru jsme říkali. Ale ano, nějaké kapitoly jsme měli. Měli jsme, protože ten film má celkem 7 kapitol, což je takový divný číslo. Myslím, že má 7 kapitol. Tak jsme chtěli dělat 10, ale to možná úplně v rané fázi toho filmu, že pak jsme zjistili, že úplně nemáme pro to... Ale hlavně hodně scének jsme vystřihli, protože se tam buď nehodili nebo byly špatně udělaný, ale jaký přesně, to už se omluvám, to je docela dávno, to už si asi nepamatuju. I když bych se asi měl pamatovat. A bude mít film pokračování? Ne. No, my máme roztočeno pokračování. Polovinu asi máme. Polovinu, ale... Pak jsme dostali covid a no, to bylo o prázdninách. My jsme začali o prázdninách křováka, jak je naší už tradicí. A dostali jsme od kamaráda covid, takže se natáčení muselo náhle zrušit. A teď úplně není ideální počasí v tom pokračovat. A bavím se, že bychom to dotáčeli v příští léto, což nevím, asi tam bude docela vidět nějaký skok jako o rok. A o čem bude? No, o vaření. O vaření. My jsme se tady, protože nás bavilo celkem, jak Tonda vaří, jakým způsobem mu to jde. Tak jsme, vlastně nás bavila ta jedna kapitola z těch několika v té jedničce. Teď jsme si řekli, že bychom na to mohli zkusit udělat jako celý pokračování. A ještě poslední otázka. Proč zrovna film? Co vás na něm zaujalo a co pro vás znamená? Tak já nevím, mě prostě film baví asi jako koníček a znamená to pro mě prostě asi jako zábavu, občas úspěch. No. Občas. A prostě mě to baví a beru to jako koníček, který nám nějakým způsobem asi jako zatím vychází, což mě vyhovuje a no. No, vlastně to jsou i má slova. Díky tomu, že mě to baví a že to má i nějaký úspěch, tak vlastně tyto dvě věci se tak popohání furt kupředu a díky tomu můžeme jak vyvíjet naše schopnosti nějak v tom natáčení, tak i máme lepší pomůcky, což nám určitě nějak možná i pomáhá. Tak super, já děkuju a přeju, ať se vám dál daří a předávám slovo Kristýně. Děkujeme moc krát. Děkujeme. Tak já děkuju a teďka bych poprosila Kateřinu Olejníčkovou, jestli může dát echo, že slyší, že jí funguje mikrofon. Ano, slyšíme. Super, tak ahoj, já tě taky vítám. A vlastně ty jsi se účastnila soutěže se svým animovaným filmem Smog. Mohla bys nám říct trochu o tom, kde se vzal nápad udělat takový film a jak se dostala k animování? Tak nápad vznikl tak, že jsem vlastně dostala jako, dejme tomu, za úkol udělat ekologický film animovaný. A posílali jsme to pak do
vlastně animační soutěže s ekologickým tématem, který se jmenuje Envo Film. A tak mě vlastně napadlo udělat o smogu. A no. Byl to tvůj úplně první film? Ne, nebyl. Už jsem hodně filmů předtím dělala. A jak jsou třeba odlišný od toho, co jsi udělala teďkon? Tak tento jsem vlastně dělala vlastně kresleně v iPadu a všechny ostatní jsem dělala jako stop motion. Mm-hmm. Co tě víc baví? Asi obojí. Mm-hmm. A jakou třeba tématiku měly ty filmy, co jsi dělala se stop motion? No, tak různou. Asi prostě mě něco napadlo a teď jsem se rozhodla, že to zanimuju. A jak jsi dostala k animaci? Děláte to ve škole? Jsi přímo na škole, kde se tím zabýváte, nebo to máš jako koníček? Chodím do Zušky, právě do výtvarky a tak tam děláme animace. Mhm. A o jakých tématech třeba dělali tví spolužáci do téhle soutěže, když jste dostali takové zadání? No, to jsem dělala jenom já. Vlastně tady do té soutěže. Takže jsi měla prvenství. A chtěla jsem se ještě zeptat, na jakých dalších filmech teďkon pracuješ? Teď momentálně jsme dělali film, který se jmenuje Příběh z lesa, loutkový. A ten jsme vlastně posílali do soutěže Animanie. Mm-hmm. A kdybys nám mohla popsat jako laikům, kdo nikdy nedělal žádný animovaný film, jak ten proces vlastně vypadá, jak to funguje? Můžeš si vybrat buď stop motion, nebo jak jsi teďkon dělala na iPadu? No, tak ten stop motion, tak vlastně se fotí různé fáze, že se udělá scéna a to se různě hýbe a průběžně se to fotí ty změny a pak se to pospojuje. Mm-hmm. A když to děláš takhle, když to kreslíš na tom iPadu, tak je tam třeba nějaký program, který ti v tom trochu pomáhá, nebo to vlastně všechno musíš vždycky překreslovat? Je program, který mi pomáhá vlastně. Dělal jsem to v programu Procreate a vlastně ten snímek předešlý se dá skopírovat, takže to nemusím celé překreslovat. Mm-hmm. A poslední otázka. Co by si vzkázala komukoliv, kdo by třeba se chtěl začít animaci věnovat, ale bojí se, že třeba neumí dost dobře kreslit nebo není dostatečně kreativní? Máš nějakou radu pro někoho takového? No, teď mě nic úplně nenapadá. Měli by to zkusit, i když si myslí, že neumí tak dobře kreslit? Určitě ano. Ty si myslíš, že to není úplně důležitý, aby člověk byl prostě výjimečný, superový malíř na to, aby uměl třeba udělat animovaný film? Mm-hmm. Bezva. Tak jo, Kačko, děkuju a přeju ti hodně štěstí na tvý další projekty. Tak a já teď štafetu opět přehazuju na Anešku a Matěje. Teďka bude poslední film v této debatě a to je Partička. Tvůj film vznikl jako cvičení pro filmovou školu. Kolikátý ročník v Písku studuješ? Já aktuálně studuju druhý ročník v Písku na FAMO, na vysoké škole filmové, po prvním ročníku distančním, což teda jako nikomu nepřeju. To, kdo by chtěl studovat film, tak
opravdu jako distanční formou to nelze. No a tenhle ten film vzniknul jako právě cvičení na postup do druhého ročníku za letní semestr, který jsme ovšem nenatáčeli, jako by to normálně bylo v květnu, ale až o prázdninách v srpnu a promítán byl teď v říjnu letos. Takže to je k tomu vzniku. Tím už jste mi nadhodil na druhou otázku, jak probíhalo studium na filmové škole v době pandemie? No, jak říkám, je to strašný, protože to jako člověk má představu, že přijde do školy a učí se jako točit, že jo, třeba ten film, jako učit se režii, tu filmovou řeč, ale to vůbec jako nešlo, jenom jako teoreticky jsme měli takhle jako teď online hodiny na Zoomu a vždycky prostě byly v týdnu nějaký přednášky a já jsem si říkal, no ze mě by byl úžasný filmový teoretik, to jo, ale jako pak jsem někam přišel a oni říkali mě lidi, ty studuješ, jo, v Písku a co jsi natočil? A já říkám nic, protože to nejde, jo. Nám to taky řekli ve škole první den hned, když jsme nastoupili, tak říkali, studenti, uvědomte si, že film se dálkově učit nedá. A měli pravdu. Takže bylo to strašné tyhle ty přednášky online a mám na to jenom vlastně jakoby špatné vzpomínky. Jo. Byly přijímací zkoušky na FAMU těžké? No, jako vlastně ani ne, protože ono něčím ta pandemie pomohla, že nebyly osobní konzultace, ale jenom se zaslali materiály na přijetí. A sice konkrétně jsme tam měli napsat, poslat film svůj nějaký, který jsme natáčeli. Já tam poslal svůj první jako amatérský film Fixit, který byl i na loňském prvním ročníku A Film Teen Festu promítán. A pak jsem tam poslal seznam tří filmů, který pro mě jako nějak něco znamenají v tvorbě, jako inspirace, a pak ještě nějaký rozbor jednoho filmu. Jo, takže tak zase náročný to nebylo, pak tu osobní konzultaci, ty přijímačky nahradil jenom telefonát, že jsem si s panem učitelem vedoucím ročníku zavolal, on řekl, jo, beru vás, jste přijat. Jedná se o němu etídu, byl to pro vás lehký úkol? Prosím, jak ještě jednou? To byl pro vás lehký úkol. Jo, lehký, děkuji. No, ve své podstatě ano, protože konečně se tam jako může v tomhletom cvičení ukázat, na tom je to založené, to cvičení, že se musí ukázat už práce s hercem a vyjádření nějakého příběhu beze slov, protože prostě musí být člověk schopen jako vyprávět i obrazem a nejenom dialogem. A mě to bavilo, protože já jsem člověk jako založením spíš jako do humoru, a tak jsem tady aspoň doufám mohl nějakým způsobem ukázat, že jako jsem schopný natočit takovou jako rádoby nějakou takovou absurdní jakoby grotesku trošku. A takže pro mě zase tak jako úplně náročný to nebylo. Já jsem naopak si to užil ten úkol a bylo to skvělý a mám z toho radost. Ve filmu figurují i husy, pes a kohout. Jaké bylo natáčení se zvířaty? Natáčení se zvířaty bylo jako vlastně, já už nepracoval jsem poprvé se zvířatama, já už dřív pracoval se zvířatama a tady byla výhoda v tom, že ty husy a slepice, tak my jsme natáčeli i ovce mimochodem tam na mlejně, kde jsme natáčeli, tak ty byly tam prostě místní a já, kameraman jenom vzal kameru a natočili jako ilustrační záběry, tam jsme nemuseli nic režírovat vůbec, to se jenom prostě dokumentovalo. No a co se týče toho psa, tak to byla cvičená fenka jednoho z herců, takže tam stačilo jako jí dát nějaký pamlsek a ona už hezky prosila a nebyl problém režírovat. Byla moc šikovná a já jsem jí moc děkoval za účast ve filmu. Váš film je obsazen poměrně známými herci. Jak jste se k ním dostal a jaké pro vás bylo je režírovat? No, dostal jsem se
k ním, tak tam jsou ty tři hlavní aktéři. První z nich je Zbyšek Pantůček, což je vlastně můj kamarád, který už se mnou natáčel ten Fixit. Tam jako jsme měli výbornou spolupráci, takže on jako se mnou zpřátelil a když jsem ho poprosil, aby mi natočil tohleto cvičení, tak on neměl problém a zahrál to výborně, takže to bylo jednoduché. A pak jsem ty další dva, jednoho jsem jako si pamatoval z jednoho natáčení a taky jsme byli zpřátelení na Facebooku, tak jsem ho oslovil, jestli by mě mohl taky zahrát. A pan Zdeněk Žák třetí, tak toho jsme vyhledali přes jako divadelní databázi, přes produkci, produkční to zařídila. No a pak shodou okolností, když přišli ti všichni tři na natáčení, tak se sešla skvělá parta, protože říkali, že všichni jsou tři kamarádi a dlouho se neviděli, takže nějakým takovým zásahem osudu se vybrala ta nejlepší trojice, jo. A to bylo hezký, no. Jako, a pracovalo se mi s nima velmi dobře, protože já myslím, že prostě za prvý to byli profesionálové, takže věděli, jak přistupovat ke studentskému filmu a k člověku, který teprve ten film jako se učí, studuje. A i myslím, že bylo cítit, že ta atmosféra na place byla skvělá, vtipná, milá a tudíž nebyly vůbec žádný problémy. Komunikace s hercema naprosto perfektní, špičková. Točíte teď třeba i mimo školní zadání? Já mám teď v přípravě jako námět na jeden seriál, který ovšem ještě jako není tak konkrétní, abych se o něm mohl sdělovat, ale ano, připravuju něco a mělo by to být něco většího, takže uvidíme, jestli se podaří ten námět prosadit a získat prostředky na jeho realizaci. Ale myslím, že když by se to povedlo, tak to bude dobrý a určitě ještě se nějak spojím třeba i s festivalem, no, ohledně toho. A teď úplně poslední otázka. Proč film, co vás na něm zaujalo a co pro vás znamená? Jednou, pardon? Proč film, co vás na něm zaujalo a co pro vás znamená? Jo, rozumím. No, já jako od dětství jsem byl fascinovaný filmem a televizí a strašně rád bych chtěl, ono je to jako kliše, ale chtěl bych se umět filmem nějak vyjadřovat, nějak lidem zprostředkovávat nějaký myšlenky, nějaký informace a film je pro mě jako nejlepším způsobem uměleckým. Jo? Moje vize je taková, že bych chtěl v kinematografii přinášet lidem jako radost, bavit lidi inteligentně a bavit se o otázkách, které jsou sice třeba vážný, ale s nadhledem a to je, myslím, strašně moc potřeba neustále ve všech časech a tak proto mě to tak baví. A hlavně i ta samotná tvorba, nejenom, že si řeknu, potřebuji něco sdělit, ale i ta samotná tvorba, ten proces výroby filmu mě strašně naplňuje a baví. Tak proto. Tak já moc všem děkuju, přeju vám, ať se vám dál hezky daří a hezký advent a předávám slovo Kristýně. Já přeju úplně to samé, Aneško, děkuju, já už nemám, co bych jiného dodala, než že díky, že jste se připojili a hodně štěstí a snad Matěj ti bude přát další stav, jak se to bude vyvíjet a dostaneš se k filmu jako skutečně hands on, jak jste říká. Přeju vám všechno nejlepší. Ahoj. Na shledanou. Děkujeme moc krát. Na shledanou. Děkujeme. Na shledanou. Na shledanou. Na shledanou.